Dámy a pánové, příjemný podvečer tady v benátecké sportovní hale na již tradiční akci vyhlášení nejlepších sportovců Benátek, tentokrát trošku zpožděním za rok 2019. Osmé místo v anketě nejlepší sportovec Benátek nad Jizerou za rok 2019. Jan Frelich, badminton, BK 1973, Delta Cup Benátky nad Jizerou. Jan Frelich skončil druhý na mistrovství České republiky ve dvouhře. Cenu převezme bratr Jaroslav Frelich. Tak a pánové, společně se ještě podívejte směrem na fotografii, aby to bylo vidět. Zdravím tě, dobrý večer, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Tak jo, můžeš mluvit určitě za Honzu, jak byl s tím rokem 2019 spokojený? Spokojený byl velice. V tomto roce se stal vícemistrem Evropy v kategorii veterán 35+. Počkej, už veterán v tomhle tom věku? Už 40 let, takže je to veterán už. No. A v 39 letech se zúčastnil mistrovství republiky dospělých a ještě je tam pěkně provětral, skončil druhý, ale v finále bohužel to musel skrčovat, protože si zničil meniskus. Musel na operaci, teď je na tom, jak tedy? Trénuje dál, samozřejmě už to bude trošku jako vážně, občas se zahraje, extraligu hrát už nebude, ale mezinárodní to je taky svýběh, ještě rád jsem účastnil těch turnajů mistrovství Evropy, světa, veteránů, získal tam titul. Tak ať se mu daří, dámy a pánové, osmé místo, Jan Frelich, cenu přebírá bratr Jaroslav. Teď pozvu sem k nám hned tři mladé muže, respektive dva, protože jeden se omluvil, a to obě v roku do 18 let. Prvním je Jakub Zajíček, druhým Václav Simon a třetím Lukáš Veselský. No a Václav Simon, badminton, BK 1973, Delta Cup Benátky nad Jizerou, vybojoval první místo na mistrovství České republiky ve 4-13 letých. Našel by na to vládlo také dvouhru, druhý byl v mixu. Tak když jsem tady četl tvoje úspěchy, tak ty jsi vlastně skoro všechno vyhrál. Jak je to možný? Dobře připravený? Všechny jsi tam vyprovodil z toho kurtu? No, asi dobře připravený, no. Ve 13 letech, o čem člověk přemýšlí třeba v tom badmintonu, protože vy tady máte hráče, jako je Kristián Savin, hraje se tady samozřejmě extraliga, tak třeba ta extraliga je takovým tajným přáním. Jo, tak extraliga a takovej sen je olympiáda. Hrát si na olympiádě, tak to ti přeju, aby to skutečně vyšlo. Víš, co pro to musíš udělat, jak moc musí člověk trénovat a za kolik let by se to třeba mohlo podařit? No, hodně musí trénovat a tak za 7 let. Na 7 let, tak budeme držet palce, aby to vyšlo. Dámy a pánové, Václav Simon. Tak, my se dostáváme k anketě o nejpopulárnějšího sportovce. Cenu získává Kateřina Zuzáková. Badminton, BK 1973, Delta Car, Benátky nad Jizerou, jak vidíte, cenu přebírá osobně od paní Moučkové a starosti pana Vendla. Kateřinu můžeme vidět na obrazovce. Samozřejmě přebírá ocenění, dárkový koš. Možná to všechno pobere a ještě čeká mikrofon. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Tak tebe tady vidíme na obrázku, ale bohužel jsem nemohl zmínit žádné úspěchy. Tak co tě přivedlo vlastně k vítězství v anketě o nejpopulárnějšího sportovce? Jaký ten rok 2019 pro tebe byl? Tak rok 2019 byl velice zajímavý, jelikož jsme se jako tým jsme dokázali získat 17. místo na mistrovství světa v Rusku a pak společně s mojí dobrou partnerkou jsme dokázali vítězství v debutu na mistrovství juniorů. Co ta současnost, jaká je a co si čeká? No, tak současnost vlastně na konci říjnu se má pořádat mistrovství Evropy ve tenisu, ale vůbec ještě nevím, jestli
to bude konat, takže to je náš hlavní cíl teďka. Budeme držet palce, aby to bylo. Kateřina Hudáková. Tak ještě jedno ocenění nás v tomto případě čeká trenér dospělých. Vítězem se stává Petr Martinec. První místo na mistrovství Evropy, nebude na mistrovství republiky, to je pátá příčka na mistrovství Evropy klubu. Jaroslav Frelich přebírá ocenění. Tak a Jarda, zeptám se, jak je těžký vlastně vybojovat ten domácí titul, protože my jsme si každý rok tady dělali s Petrem Martincem tak trošku srandu. Je to asi hodně prestižní okamžik a hlavně událost. Dobrý večer ještě jednou. Já bych na úvod poděkoval Českému kraji, městu Drátky, našim sponzorům za podporu, protože bez toho by to opravdu nešlo. A teď k té otázce. Každý rok je těžký. My hrajeme jak stavit 23 let, z toho 8krát se nám to tedy podařilo, ale byly roky, kdy jsme mysleli, že nám to tam spadne a prohráli jsme 6 po prodloužení třeba 4krát za sebou. Teď ty dva tituly nám spadly, byly nějakoby větší cestou. V roce 2019 byl jednoduchý, ale ve finále jsme vládli, bylo proti Brnu 5-3. Ten covidový rok byl takový komplikovaný tím, že prostě po základní části se to ukončilo a my jsme naštěstí na první kole porazili Meteor Praha 5-3 po velice výhraném rokově boji, my jsme prohrávali 1-3 už, ale Kačka z Záková, která tady stojí, tak získala ten důležitý bod a asi to tomu nemohli jsme hráli, díky tomu máme titul. A my k němu blahopřejeme. Badmintonisté, Beránek na dozoru. Vyhlašujeme nejúspěšnější kolektiv a rámci ankety Sportovec Beránek na dozoru za rok 2019. První místo badminton BK 1973 Delta Car Berátky na dozoru. První místo na mistrovství republiky družstev, pátá příčka na mistrovství Evropy klubu, cenu přebírá Jaroslav Frelich. Jarda, už jsme tady hodně mluvili o dospělých, ale nemluvili jsme o té mládeži, třeba ještě trošičku víc, fotbalisté se pochvalovali, hokejisté se pochvalovali, volejbalisté se pochvalovali, jak je to s mládeží v případě badmintonu? Tak máme tam několik zajímavých akvizic, například Vaška Simona, který už tady dneska byl, což je hráč kategorie U15, Všude 14 mistr republiky. Pak je to Kája Kalkušová, která už má taky jeden titul a jedno stříbro stejného věku. A pak už se začal tahat Petě Martinec, který byl kategorii U11 třetí. A Pája Hermanová, což je kategorie ještě taky U11. Mají ti mladí chuť podstupovat tu tvrdou dřinu, protože nevím, kdo z vás si badminton vyzkoušel, nemyslím je na pláži, ale ten badminton to je neskutečná dřina. Někteří ano, a právě tito trénují v tréninkové skupině Petra Martince, který se tímto omlouvá, ale z důvodu zdravotních se nemohl účastnit dnešní akce. A ten drill je neskutečný, chodí i dvoufázově trénovat, zvláště jako by se to otevřelo vlastně v tom dubnu, po tom covidu, v vozovkách a děti ještě nechodí ve školy, tak vlastně drill je dvoufázově, prostě běží. No a co vás čeká v nejbližší době, jaký máte ten program? No, teď to bude ve znamení mistrovství republiky vlastně napříč všemi kategoriemi, pokud tedy to umožní situace. Ať se daří na šampionátech. První místo badminton BK 1973 Delta Car Benátky na Lizerovi. Jak je to u vás tím stavem ve sportu? No určitě dobrý, my já fandím badmintonu. A to se nemusíte ohlížet do Praha, oni vás vidějí všichni. A přijeli další titul.